Holky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude něco u mě trošku novýho a jsem si říkala, že teda budu skladovat nějaké moje produkty, které jsem prostě spotřebovala, takže klasicky prostě spotřebované produkty. Točí to asi všechny blogerky a já jsem teda pozadu, takže začnu, že já jsem taková, že prostě furt dokupuju věci, ale nikdy nic nespotřebuju, takže neměla jsem o čem točit. A mám pocit, že tohle už je všechno od před Vánoc a pořád je toho hrozně málo, co jsem spotřebovala. Takže to je, jako každopádně nemůžu točit tohle video každý měsíc, spíš každý rok. Protože já fakt nikdy nic nespotřebuju a jenom věci kupuju, nevím proč. What? No, tak jdeme na to. Jako první mám tady tu Garnier oleju. Tu jsem používala asi poslední půl rok možná dokonce. A je, musím říct, že je fakt skvělá, akorát se teda docela rychle vymejvá, hlavně je to spíš takovej jakože přeliv, takže se to rychle vymeje a dodá to vlasům krásný lesk, oživení trošku barvy a jsou krásně jemný teda potom. Já teda teďka už ho používat nebudu, protože mám melír, takže asi teďka to nechám na kadeřnici, co mi s tím udělá, zase asi budu pak nějaký melír. Teď je to dobře vidět, já jsem to měla předtím nahoře. Takže tak, no, takže tu určitě všem doporučuju, fakt pěkná barva, jo, mám ocení 7.13, jsem používala. Pak tu mám oblíbený Biohar, už mám asi čtvrtou, možná pátou lahvičku, je to tady tenhle ten aktivátor vlasů a je úplně nejlepší, fakt potom vlasy krásně vyrostou, můžete vidět, jako, když porovnáte to, co jsem měla třeba minulý rok, to jsem si to ostříhala po ramena, víceméně. Jo, a teď navíc už to mám zase ostříhaný, stříhala jsem si to ještě ke všemu ty konečky, takže fakt mi ty vlasy narostly rychle, zahustily se trošku, tady mi zarostly trošku ty kouty, už to není tak hrozný, prostě už tam mám aspoň nějaké vlasy, jako jo. Nesmrdí to, používám to každý večer před spaním vždycky a nemůžu si na to stěžovat, stojí to 120 Kč v drogerii, ne, v lékárně. Takže všem doporučuju, kdo máte třeba problémy s nějakým padání vlasů nebo něco takového, tak tohle vás určitě zachrání. Pak tu mám takovejhle, co to je? Pantene Color Protection, nějaký elixir, já nevím, co to je, něco, nějaký sérum na prostě barvený vlasy, tady to od Pantene. Já to teda ještě, už to mám jenom na dně, ale jakože víceméně už to mám spíš vypoužívaný. Krásně potom vlasy voní, jsou krásně hebký, lesklý, nevím, jestli potom barva díl vydrží, to asi ne, ale fakt jako, myslím, že dobrý. Já jsem to vyhrála někdy loni v giveaway, už je to strašně dávno. Ale fakt musím říct, že to je dobrý, určitě na to asi ještě udělám možná samostatnou recenzi, nebo já nevím, co bych o tom měla psat. Pak tu mám Isana odlakovač, tady ten z Rossmana. Ten byl fakt dobrý, je bez acetonu. Odlakovával líp teda než možná ten od Sally Hansen, který teda ještě teďka mám. A ten teda fakt nemám ráda. A tenhle odlakoval dobře, moc teda, jako, ta vůně mi moc nevoněla, ale jako, ale odlakoval dobře, to bylo hlavní účel, takže proč ne, za nějakých 30 korun, proč ne koupit, jo. Pak tu mám krabičku, tady ten Dermacol Perfect Base Cream z výtažky z mořských řas. Ten byl úplně skvělý, krásně voněl, myslím, že jsem měla dvě balení, dobře hydratoval pleť, nevím, byl dobrý jak pod make-up, protože byl takový jemný, nebyl těžký, prostě krásně voněl, to jsem říkala, peče o mladou pleť, je hypoalergenní. No, myslím, že určitě, jako, je dobrý, určitě ho můžete vyzkoušet. Pak tu mám, to si musím zase někde sehnat, je to tady ten sprcháč od Fa, zvůní broskve, a ježiš, ten tak nádherně voněl, ale úplně krásně, musím si ho koupit znova, protože to je asi nejhezčí vůně, kterou jsem u sprcháče kdy měla. Možná jsem měla dva, nevím, ale strašně nádherně voní. Nevím, nic jiného o toho asi neřeknu, prostě je to sprcháč, umeje, teda. Další sprcháč tu mám, tady tenhle ten od Avon Senses, nějaký Amore Romantic Violet Vanilla and Musk. Voní, já nevím, mě to připomíná trošku čokoládu, je to tady tohleto. Byl fialový, nevím, co to bylo za vůni.
Fakt mě to připomíná nějakou čokoládu nebo něco takového, hrozně sladký takový. Takový hodně kořeněný trošku, malinko. Nevím. Ale fakt pěkně voněl. Umejval. Opět sprcháč, já nevím prostě. Je to sprcháč, nevysušoval, prostě normální sprcháč. Pak tu mám tady tenhle ten deodorant od Dove. Ten byl teda dobrý. Jo, pěkně voněl. Myslím, že právě, že byl právě tak dobrý, že když jsem vždycky takhle nazvedla prostě pod jako ruce, tak jsem prostě to vůni cítila, takže vydrželo dlouho, celý den jsem to prostě ze sebe cítila, což bylo super, to se mi moc jako nestává u deodorantu, že by to prostě během dne ještě cítila, aniž bych to prostě zopakovala, to přestříkání. Vůně, nevím, prostě tady ten růžovej, strašně pěkně voněl. A moje oblíbená svíčka kávová od Vietnamců, strašně, ještě mám jednu, ta ještě teda není spotřebovaná, tady tahleta, stálo nějakých 35 korun, vydržela dlouho, strašně pěkně voní, prostě fakt káva, po celém pokoji se to vždycky rozneslo, úplně nádherná voně, takže určitě se na to podívejte, uvědám, co to mají všude, nebo já nevím, i jsem to viděla v nějakých domácích dekoracích, něco takového, ty kávový mají všude, takže komu voní káva, tak to bude určitě váš šále kávy. No a poslední věc, kterou tu mám, je tady tenhle ten šampon Bedhead, Digi. Nevím, jestli jsem na něj dělala recenzi, já teďka fakt vůbec nevím. Jestli ne, tak udělám. Jestli jo, tak neudělám. Je to tady tenhle ten červený a bože, to byl tak hrozný šampon. Já nevím, mě strašně vysušoval vlasy, mastily se, vysušoval zároveň, mě prostě mastil. A ještě taková zrovna velká butela, já jsem pod boha, ať už to spotřebuju. Voní pěkně, voní po žvejkačkách. Ale jinak teda to byla katastrofa na to, že je to docela jakože dobrá značka. Ne, vůbec mi nevyhovoval, už bych ho nikdy nechtěla, fakt ne. No a, zrovna je to na poškozený vlasy, když je vysušoval, to je úplně jako skvělá volba, takže to jako fakt určitě ne. Jo, ještě tu mám vzoreček mixy, tady toho hydratačního krému, to vůbec nehydratuje, to prostě úplně vám to strkne pleť, úplně v tom cítím ty mega silikony, úplně, to byl strašný pocit. To prostě vůbec nehydratovalo, já nevím. Jsem tu plně opět jako vypnutou hrozně. Takže ne. No a tohle teda bylo celý video. Ale něco málo jsem o tom řekla. Asi bylo úplně jako o ničem. Takže asi možná zbytečný, já nevím, třeba vás to bude bavit. Třeba ne. Tak to nechám na vás, no. A tak jo, mějte se krásně, já se s vámi uvidím zase v dalším videu a ahoj.